na svatbě. Jako zády ne. Ne, to je jedno. Ne, to bych si nedovolil. Tam se tady hodím do frcu. Kdo chce tabák? Taky nic, jo, Rolfe, taky nic. Co? Taky nechceš tabák. Jaký? Živej, ty kostlinu. No, 25 kilometrů, no. Ne, já to totiž teď poprásknu. Ty jsi nechtěla. Ne, Ano, práskni ho na kameru. normálně ho prásknu, protože to je trapný. Cože? To je trapný někoho takhle otravovat. No ale chlapi mají takové názor. Tak jako jste u nás bývá, jenom na kafe. Budu muset zavést, co mi dá. To je ono. Teď zbíl. Pořádně si šel na to, zítra už zase neuvidíš. Ale jo, a bude to úplně normální. Šoudě bude v neděli, až přijde. Přísahám, že zítra ráno nebudu zvracet gel. Naboural a otočil se a člověk. A se naboural. A chodil takhle úplně. Samovysavač. No, takový ta sekačka, ne? I to je zázrak, že vůbec chodil, jako A normálně také fungoval prostě dokud ne, a se pak někam, já jsem ho pak ztratil z dohledu, takže nevím. Už můžem, jdeme všichni hromady. Úplně jako jste se z toho Ale teď musím jako opravdu vážně promluvit. Ne, nesvít na mě.